Tak pane prezidente, pojďte mě představit nějaké starosty. A vy určitě znáte. Tak s kým jsme začali? Tady můžeme začít. Zástupce Kostelce. Uplzně. Uplzně? Kostelec Uplzně. Část obce Romnice. Tak se představte trošku, kolik tam máte obyvatel? No tak bývali jsme kolem 25 obyvatel, ale... 25 obyvatel. Úspěšně se rozvíjíme, takže dneska už máme 38 obyvatel. Je jako nová bytová výstavba, tam samozřejmě není. Postavili jsme novou požární zbrojnici, postavili jsme kulturní místnost, opravuje se komplet kostel, protože je tam kostel svatý Jiří. No, takže ten probíhá rekonstrukcí. A kolik vás jelo senka do Kekyjovu? Sem, kolik je nás tady celkem? No, 6? Je celá dědina, jsem myslel, že řekne. Třetina obce. Tak dalšího máme prezidente. Koho tady? Tady můžeme kostele jsou Heřmanova městce, pan Lubomír Jankovský, starosta. Pane starosto, poté se nám představí na komarku. Já vás trošku poprosím, abyste stali. Takže starosta. Já jsem starosta z Kostelce u Heřmanova městce. Jmenuji se Lubomír Jankovský. Vypadám, že Kostelec je velmi starobylé město, bylo obec. První písemná zmínka je z roku 1257, to znamená, že před několika málo lety jsme oslavili 750 let od této první písemné zmínce. 750 let. V obci působí sbor dobrovolných hasičů. Také jsou dobří, jak tady? Řekl bych, že jsou velmi dobří. Druhou sezónu fungují v požárním sportu v lize Pardubického okresu, kde se v loňském roce umístili na tuším 7. místě. Na velice pěkné umístění. Je to vlastně hlavní složka, která pomáhá obci v jeho činnosti a v organizování aktivit, které ta obec připravuje. A už jste měli někdy setkání u vás? My jsme setkání neměli, máme asi 310 obyvatel. A... Myslíte, že by to nezvládli? Jako, že bychom to nezvládli. Ale já myslím, že byste to zvládli. Ne? Já jsem přesvědčený, že ne, protože já když to vidím, tak bych neměl nikam zaparkovat autobus. Protože ta obec je rozložená na třech kopcích. V podstatě s obtížně a omezeně průjezdnými komunikacemi bez obecních odstavních ploch. A byl by velký problém. Nemáme fotbalové hřiště, máme omezený prostor vnitřní. Takže já se bojím, že nikdy nebudeme moct takovéhle setkání připravit. Tak, já si budu přát, abyste to tam udělali. Někdy, třeba, řekněme, třeba někdy, za 20 roků možná. Prostory jsou, jako opravdu já mám strach to, že bychom neměli ani kam postavit autobus. Tak zatím děkuju. Jak se vám tady lubí? Lubí se vám tady? Lubí se mi tady, nejsem tu poprvé a jsem velmi, velmi spokojen a lubí se mi tady. Tak děkuju. Pozveme před kameru. Další Kostelec v okrese Chrudim, Vrbatů. Vrbatov, já jsem Vrba. Vy jste Vrbatova, Vrbová Lhota, nebo Vrbatová Lhota? Vrbatov Kostelec. Osobně zatím představím prezident Kostelců, on za nejdou se stále nebyl čas, ale jsem rád, už oficiálně před kamerou jsme se sešli. Takže paní starostko, co mi řeknete o vaší Kostelce je to malá obec, která se nachází asi 5 kilometrů od Ležáků. Teď tam právě vzpomínáme 70. výročí vypálení obce Ležáků. Žáky právě tento víkend každý rok. Včera byl memoriál Karla Kněze, který se zastřelil, aby zachránil svou rodinu. V pondělí k nám přijdou s ohněm, který povezou na zámeček do Pardubic. Jinak jsme součástí mikroregionu Skutecko Ležáky, je tam 12 obcí. Hospodaříme s nějakými dotacemi, které letos opět přišly. Nejsou tak velké, ale tak něco se z toho pořídí, zahradní technika, něco drobného na obec. No a chcete dělat také takové setkání, kterou jste dělali? My bychom mohli nabídnout, dejme tomu, nějakou ubytovací kapacitu, ale mně by se to líbilo, ale ovšem je to otázka, kdo by měl zájem a jestli bychom sehnali lidi. Kolik máte obyvatel, mě to teďka ulečí. Založili jsme tam seniorku před 2 roky, to se mi docela podařilo, takže děvčata se scházejí.
50, 60 i více, děláme zájezdy autobusové. Takže já jsem spokojená zatím. Tak je to dobré. Jak jste spokojená, tak je to dobré. Já jsem spokojená. A mají vás tam rádi? Tak některý určitě. To je otázka. To je. Všady je to stejné. Takže já vám blahopřeju a prvou vám se vám tady líbí. Nám se tady líbí. To jsme stanovi rádi. Když to slyšíme, když nás chválíte tady. Tak, se tady u nás. Tak to je pěkné. Tak děkuji zatím. Dalšího? Dalšího pana starostu z nejzápadnějšího Kostelce v okrese Tachov, Kostelec u Stříbra. Pan František Trhlík. Dobrý den, pane starosto. Zdravím, dobrý den. Tak co nám řeknete na kameru? To, jak prezident uvedl, takže jsme nejzápadnější Kostelcem, s tím teda, že vlastně správní území máme 3050 hektarů, máme krásnou přírodu, dá se říci, že spíše se orientujeme na cestu do míru, protože jsme vlastně byli okresy zemědělské a dneska je to někde jinde, takže cestovní ruch, takže když k nám byste zavítal, tak můžete navštívit golfové 18. hřiště a konec konců už máme i wellness, zámek, kongresový sídlo se dostavuje. Vy máte všecko. No, tak konec jak máte zámek, tak máte všecko. A komu patří ten zámek? No, to je, jako... je to privátní, je to pana Karlíka, je to v podstatě zemědělec, takže se snaží dostat tyto nemovitosti do toho správního stavu. No a ještě, když k vám teda pojedu tady z Moravy, takže na který směr se mám dát? Dálnice D5, Rozvadov. To je daleko. Tak není, no tak je, není. No tak není, kolik je to? 368 km jsme najeli, když jsme jeli sem. Takže jsme na to zvyklí, takže rádi cestujeme. Už máme polovičku setkání za sebou, jak byste vyhodnotili tady toto? Když si můžu vyhodnotit x jaksi ročníků a včetně našeho v roce 2007, musím hodnotit velmi kladně, protože paní starostka, jak uvedla vlastně, že už je 6 let ve funkci, já točím 11. tak si dokážu, měla z toho trošičku respekt, ale nemusela mít, protože ona si vzala i mustr od nás, protože my jsme jeden z těch takových těch menších Kostelců, který je schopen, ochotný právě takovýto setkání jak si zorganizovat. A ona, jak měla respekt, nemusela mít, dokázala se svým manšaftem to udělat perfektně. Já si myslím, že bylo dosti podstatné to, že lokalizovali veškerý jaksi kulturní a sportovní akce do areálu sportovního, a to si myslím, že kvitují lidi hlavně to, že nemusí přecházet dlouze a můžou vidět více věcí najednou. A to je to nejpodstatnější. To bychom si měli všichni vzít i tenhle ten prvek. Pane starosto, vy jste tak řekli krásně, že vám musím pravicu podat. Jo. Vám blahopřeju. Děkuji. A vydržte tady v takové náladě, jak jste teďka tady. Jo, na tom obecním úřadě. Já vám přeju všechno nejlepší. Tak děkuji.